Tak jo, přátelé, ten moment, na který jste možná čekali. Minule v jednom z videí jsem představil tady Lojzu. No a Lojza je medvídek. Tady ho vidíte. Lojza je medvídek, který hrozně... Je to hrozný zmetek. Každopádně jsem vám slíbil, že za každého nového odběratele Lojza dostane jednu kuličku. A vážím, přátelé, já jsem měl pár videí přetočeno, ale vy jste zvládli od minulého videa, kde byl Lojza, což je 2-3 videa zpátky, nazbírat 428 nových odběratelů, což je naprosto šílený. Děkuju hrozně moc a děkuju za takovouhle obrovskou podporu, děkuju za to sdílení, fakt si toho mega vážím. No a já jsem tady teďko asi hodinu kuličku po kuličce počítal 428 kuliček. Měl jsem v plánu to zvážit, ale tahle váha nedváží tak moc, kde je ta druhá, tahle neváží tak málo. Takže jsem to musel odpočítat ručně. Takže za každého z vás jsem tam dal jednu kuličku. No a pojďme vystřílet 428 kuliček. Ono se to nezdá, ale... no, uvidíte. Tak jo, přepínám na full auto. A vážení přátelé, tohle je pro vás. Děkuju, že sdílíte. A pokud chcete, aby Lojza dostal víc kuliček, pokud to dneska přežije vůbec, tak sdílejte tohleto video, anebo můj kanál, ať se nás tady zase sejde co nejvíc, ať se naše army rozroste. Takže, Geronimo, a jdeme na to. Tak, dobrá. Ano, tak jo, přátelé, připravte se a jdeme na Lojzu. Tak. Není všechno. Ještě pořád to není všechno, vážím tě. A ano, pár z vás tady vypadalo, ale dal jsem tam na každý zásobník 8 kuliček. Navíc s tím, že při každém 4 vypadnou a když nevypadnou 4, tak nebo respektive když vypadne víc, počítal jsem s tím, že budou nějaký problémy, tak to dorovnám tímhle. Lojza umřel. Lojza spadl do voidu. Tak jo, pojďme pokračovat. Tohle to prostě ještě nebylo 428 kuliček. Kulička za každého nového odběratele tohohle kanálu. Pojďme na Lojzu. Dobře, se spadnul, ježišmarja. Tak jo, pojďme dál. Všechno, vážím přátelé.
to je všechno, já odkládám airsoftku dál. A chudák Lojza, já bych řekl, že je po smrti. Já jsem teda myslel, že vydrží pár epizod, že vydrží třeba i měsíc. Nevydržel, vážení přátelé. Váš nápor naší armády, je to tak. Každopádně, to znamená, že já si budu muset do příště připravit novej terč. Těšte se na něj, mám nějaký plány. No a vy samozřejmě sdílejte, protože novej terč dostane zase kuličku za každýho novýho odběratele. Takže děkuju moc za tuhle podporu. Mějte se krásně, u dnešního videa se s váma loučím s touhle, touhle a touhle pistolí. Mějte se krásně, no a zase u nějakého dalšího unboxingu, u dalšího videa nebo kdekoliv jinde. Čau, čau.